Ahoj, já se jmenuji Lukáš a rád bych se s váma podělil o svoje zkušenosti s rekonstrukcí tohohle karavanu Niewiadou N126N. Je to polský karavan z roku 1990. Spousta z vás asi ví, o co se jedná a tyhle karavany už znáte. Takže pojďme se na to mrknout. Tak ten karavan, když jsem zhruba před půl rokem koupil, tak nebyl v úplně špatném stavu. Byl hlavně špinavý teda a některé věci zvenku bylo teda potřeba udělat, na ty se můžeme rovnou podívat. A samozřejmě plastové části byly vlivem sluníčka, UVčka už prostě rozpadající se, takže madla, různý ty větrací mřížky na dveřích nahoře, ty byly potřeba vyměnit, bylo potřeba udělat, vlastně přetěsnit ty lišty nad oknama, ty jsem musel kompletně odšroubovat, podsilikonovat, samozřejmě očistit to, seškrábat dolů, dal jsem tam nový šrouby, nerezový, plus nahoře na střeše rovnou, tady odsaď vidíme, je tam fotovoltaický panílek na osvětlení vevnitř, na dobíjení baterky a na ledničku akorát, vlastně na osvětlení. Dál jsem vlastně venku dělal obrysovky, tady nový ledkový a plus se podíváme rovnou zadní světla, ty jsou taky ledkový, jsou menší, kompaktnější a svítějí parádně. Jo, tady vidíte i madýlka zase. Plus kolem dveří nová těsnička, nahoře se mi povedlo tady v okeř urazit to světlo, takže to tam je teďka provizorně nalepený zpátky, budu to muset předělat. Dál bylo potřeba udělat nový ložiska v kolech, to samozřejmě po 30 letech mělo už něco za sebou, ty byly vymletý, takže to se udělalo komplet nový. No a to je zvenku asi všechno. Samozřejmě pár nějakých prasklinek, co kde jsem našel, jsem opravoval. Opravoval jsem to až ve chvíli, kdy jsem strhal kompletně vevnitř to čalounění, abych viděl, kudy ještě následně zatýká, třeba po tom, co už jsem to opravil, jestli ještě furt tam nevniká dovnitř voda. A teďka se podíváme dovnitř. Na karavanu není totiž nic moc originálního, takže tady už není moc o čem si povídat, ale půjdeme se podívat dovnitř, teda konečně. Když to vezmu posloupně, tak vlastně karavan, když jsem koupil, byl v něm původní nábytek, původní čalounění, nábytek přišel komplet vybourat ven, čalounění strhat. Kde zůstalo lepidlo pod tím čalouněním, tak to jsem nějak výrazně neřešil, oškrábal jsem to špachtlí a vlastně tam, kde jsou ty dřevěné výstuže, které jsou přilaminované k té skořepině, ty jsem tam nechal a plus jsem ještě místama prostě někde dolepil polyuratonovým lepidlem další latě, abych mezi ně mohl potom dát 2 cm polystyrenu a následně na to nastřílet, nasponkovat tu překližku. Překližka, co je na stěnách, tak tam má na sobě 2 vrstvy laku plus skříňka, stůl a kuchyňka, tak tam jsou 4 vrstvy laku, aby to samozřejmě bylo o něco ještě odolnější. Když to vezmeme potom postupně, tady půjdeme od dveří, tak skříňka, tam je záchod, piliňák, je to taková nouzovka, ale stačí to, plus nějaký úložný prostory. Potom, když máte doma šikovnou švadlenku jako já, tak je schopná udělat takovýhle nový potahy na madrace. Madrace jsou původní, ty nebyly ve špatném stavu, takže jsme je nechali. Původní jsou i ty lavice, akorát, že jsem na ně vlastně nalepil
taky 4 mm tlustou překližku, kterou jsem dával i na stěny. A lavice jsem trošku vyspravil a zevnitř akorát natřel, aby to bylo čistý a jednoduchý na údržbu. Tady máme stolek, na jedné i na druhé straně samozřejmě novej. Noha takhle ve tvaru V se mi osvědčila, protože ten stolek má mnohem větší stabilitu. Noha je na 2 pantech ze spoda, plus dole je šteft, který tu nohu fixuje. Šteft jde do takového hliníkového pouzdra a nehne se to prostě ani, když do toho třeba někdo omylem kopne. Stůl je ze spoda jenom vystužený dřevěnýma latěma. Samozřejmě kvůli váze a kvůli pevnosti a je to akorát. Jdem na druhou stranu, tak tady jako vlastně v základu toho karavanu je nějaká elektroinstalace. Dal jsem teda akorát nový akumulátor 65 A, gelovka, dobíjený z toho panelu, co je na střeše. Ovládaný tady tím základním regulátorem. No dál potom tady je nějaký prostor na tu chladničku do auta na 12 V. Teďka tam je tady to plynový topeníčko na přitopení si, když už jsou trošku chladnější rána. Ještě takhle malý pohled vlastně na osvětlení. Kuchyňka, tak tam je osvětlení vyloženě jenom takhle na vypínač, nic složitýho. Tamhle stmívatelný a tady taky. Kdo cestuje s dětma a potřebuje číst večer pohádku, tak ví, že se to bude hodit. Co mě ještě napadá, někoho by to mohlo zajímat, kdo by zvažoval si obložit karavan takhle překližkou, tak je váha. Vlastně když jsem to počítal, tak překližka, kterou jsem dával na ty stěny, na ten nábytek, co jsem použil, plus ještě nějaký ty podkladové latě, ono se to nezdá, ale padlo sem toho docela dost, tak dohromady tohleto je nějakých 50 až 60 kg, což není moc a na té váze celkový toho karavanu už se to zase až tak neprojeví. Kuchyňka složená ze dřezu a 2plotinkového vařiče. Tady je plocha, když zrovna člověk nevaří, aby se na tom dalo něco dělat. Chycený to je jenom jednoduchým kolíčkem skrz, aby ta deska necestovala, když se přejíždí. Vařič je starší, ale stále funkční. No a v této části je vlastně kanistr na čistou a špinavou vodu. Tak dál tu máme nějaký horní úložní prostory, skřínka vlastně kuchyňská, jednoduchý taky posuvný dvířka. Tady je magnet, aby se dvířka neotvíraly za jízdy. Docela to funguje. Dál tu jsou nějaký úložný prostory na oblečení, doplněný tady těma košíkama. Přišlo mi to jednodušší, než dělat nějaký dvířka, pantíky, další věci. A samozřejmě osvětlení. Jak jinak než stmívatelný. Tak v horní části tady vlastně vnitřku je ještě samozřejmě světlík, kde jsem udělal z překližky nový rámeček, protože ten původní plastový už by mi tam asi ani nepasoval a nelíbil se nám. Světlík
vypadal, že bude taky potřeba vyměnit, ale nakonec ho stačilo jenom kompletně rozebrat a vyčistit. Tady ty plastové části, ty černé, které jsou původní, tak ty byly hnědý, takže akorát jsem je nalakoval do černý. Nakonec ještě jedna z posledních věcí, co jsem dělal, než jsme s karavanem vyjeli, tak vlastně byly silikony v rozích, kterých si člověk hnedka na první dobrou nevšimne, ale dělá to hrozně moc, co se týče toho výsledného efektu, jako doma v koupelně nebo kdekoliv jinde. A taky to má tu funkci pevnostní, to znamená, že ta překližka nemá tendenci cestovat, vytahávat se z těch hřebíčků, když potom ten karavan pracuje někde na silnici, když jedete. Tak víc už mě toho asi teďka nenapadá, co bych vám ještě k tomu řekl. Snad jenom to, že za mě mnohem lepší varianta obložení takhle do překližky, než jak to většinou je vidět na netu, kdy to lidi vlastně rekonstruujou stylem, že se to polepí zase zpátky nějakým čalouněním nebo nedej bože technickým kobercem, tak tohle to mně přijde jako mnohem elegantnější řešení. Můžu i za sebe říct teda, že mě to docela bavilo a kdyby někdo z vás třeba v budoucnu chtěl si nechat zrekonstruovat svůj vlastní karaván, tak se na mě můžete klidně obrátit a můžeme to spolu dát nějak dohromady. A kdyby vás cokoliv napadlo, můžete mi napsat do zprávy nebo do komentářů. Tak jo, mějte se a někdy příště čau.